Give on up. Výborně, super! Dobrý? Pleť! Pleť! Pecka! Dobře! Dobře, dobrý? Ja, drž. Ja, dobře. Aus. Aus. Dobře. Aus. Sit. Sit. Here. Here. Dobře. Here. Dobře. Here. Super! To je ono! Jo, jo. Dobrý? Jo, jasný. Tady, hejzle. Revír! Jak uvaď! Revír!
Up! Uncle off! Daddy, daddy! Anna! Yep! Die, dog! Back! Die! Blatt! Sit! Steh! Super! Blatt! Super! Let us see.